Rád bych zde přivítal paní magistru Milenu Jonovou, radní hlavního města Prahy pro oblast sociální politiky a zdravotnictví. Dále bych rád přivítal paní profesorku Helenu Válkovou, zmocněnkyni vlády pro lidská práva. Dále bych zde přivítal Kláru Chábovou, předsedkyni organizace Mimo domov, organizátorku dnešní konference a výkonnou ředitelku nadačního fondu Krok domů. A také bych rád přivítal pana Simona Slaninu, asistenta poslance a člena Rady vlády pro záležitosti romské menšiny. Všichni uvedení lidé se samozřejmě leta letoucí angažují v této oblasti a já bych rád tedy předal slovo paní Mileně Jónově. Bude lépe slyšet. Děkuji. Já vás tady vítám v tomhle nádherném prostoru, který máme k dispozici. Já bych na úvod jenom chtěla říct, že naše koalice, která teď v hlavním městě Praze má možnost ovlivňovat dění a níž já mám na starosti sociální věci a zdravotnictví, tak se v koaličním programu zavázala, že chce zabezpečit to, aby děti mohly vyrůstat v rodinách. Nikoli tedy v ústavní péči. A tenhle ten závazek samozřejmě znamená nějaké konkrétní kroky, které jsme tady začali realizovat tím, že jsme především začali mapovat situaci, takže dnes víme z toho vlastně z té oblasti, kterou já mám na starosti, že máme 57 dětí v pražských kojeneckých ústavech, máme dva. Jeden tedy je dětský domov Charloty Masarykové na Zbraslavi a druhý je potom kojenecký ústav v Krči, který je zřizován Ministerstvem práce a sociálních věcí, což je dost unikum. Je to jediné zařízení tohoto typu zřizované státem a pro hlavní město to znamená, že téměř 50 dětí, které v Praze žijí v kojeneckém ústavu, tak vlastně je zcela mimo možnosti jakkoliv ovlivnit tu péči v tom kojeneckém ústavu, protože zkrátka nejsme zřizovatelem. 9 dětí je umístěno v tom dětském domově Charloty Masarykové. A pak máme 46 dětí se zdravotním postižením, které jsou z tohoto důvodu umístěny v organizacích zřizovaných hlavním městem v pobytových sociálních službách, zejména mimo Prahu, dost často v pohraničí, což je věc, kterou bychom se chtěli také v rámci tohoto volebního období vypořádat a pomoci těm dětem vrátit se zpátky do Prahy, aby byli blíž svým rodinám. Praha bohužel od 50. let vyvážela děti i dospělé lidi s postižením mimo hlavní město Prahu, takže gro těch služeb, které jsou hlavním městem poskytovány, tak se odehrává například ve Šluknovském výběžku nebo v Karlovarském kraji, asi 3 kilometry od hranic a podobně. Takže tohle jsou věci, které jsme rozhodnuti řešit. No a pak samozřejmě máme v systému školském desítky dětí v dětských domovech. Aktuálně jsme domluveni, spolupracujeme s organizací LUMOS, která mapuje situaci dětí v kojeneckých ústavech, která té Charlotě a potom v pražském domově pro osoby se zdravotním postižením, kde je rovněž umístěna skupina dětí. No, co bych ještě chtěla říct, že samozřejmě naší primární snahou je zabezpečit podmínky pro to, aby děti se do ústavní péče nedostávaly, aby měly možnost vyrůstat v rodinách. V tomto směru máme připravenou kampaň pro získávání pěstounů, o kterých víme, že jejich počet je nedostatečný, zvlášť těch dlouhodobých a navíc vlastně klesá zájem o tuto důležitou významnou roli společenskou. Možná i v důsledku vlastně toho, jak rozporuplné jsou informace a vůbec postoje společnosti vůči pěstounské péči, což je obrovská škoda. Takže to je jedna věc. Samozřejmě snažíme se také rozšířit služby pro rodiny. Tady míříme v tento okamžik zejména na rodiny dětí s těžkým postižením, kteří nemají, ty rodiny nemají dostatečnou pomoc ze strany sociálních služeb.
Takže máme plán na rozšíření jak terénních, tak pobytových krátkodobých služeb odlehčovacího charakteru, aby rodiče nebyli sami a vlastně nebyli tím systémem dotlačení k tomu, že požádají o umístění svého dítěte proti své vůli s velkým smutkem do pobytového zařízení pro děti s postižením. No a dál bych ještě chtěla zmínit, že v tom dětském domově, který je současně, který také zřizuje zařízení krátkodobé pro vlastně krizovou pomoc rodinám z DVOP, tak aktuálně máme vyhlášeno výběrové řízení. Hledáme nového ředitele nebo ředitelku, který by připravil koncepci rozvoje této organizace nebo této služby do podoby specializovaného centra pro pomoc pro podporu rodinám, tak abychom právě zabezpečili dostatečnou pomoc pro rodiny a aby děti nemusely končit v ústavech. To je na úvod všechno za mě. Děkuji za uvedení aktivit na území hlavního města Prahy a nyní bych předal slovo Heleně Válkové. Děkuji za pozvání na tuto tiskovou konferenci. Tak já tady předně chci zdůraznit, že vítám tuhle iniciativu, obzvlášť se vám to podařilo nádherně načasovat. Já to ocituju teď správně. Dneska je Světový den prevence týrání a zneužívání dětí. A týráním je skutečně i to emocionální, psychické, nevhodné zacházení, počínajíc s tím, že bude citově strádat, to znamená, je ve špatném zařízení nebo se s ním špatně zachází a končí tím, že bude třeba, jak jsme se teď právě doslechli, přemedika. No, prostě dostane více medikace, než je záhadno, aby byl hodný nebo hodná. Takže v tento den to považuji zvláště za příhodné, také v součástí celé té kampaně, kdy si máme uvědomit, a tady mluvím jako zmocněnkyně pro lidská práva, která je samozřejmě apolitická, takže i když toto je kladný počin koalice, tak lidská práva a hlavně tedy ta práva, o kterých hovoříme, práva dítěte, jsou univerzální. Jestli je to české dítě, řecké dítě, slovenské dítě, romské dítě, je mi to jedno. Jsem tady zmocněnkyně, která říká výborně a děkuji vám, že jste uspořádali tuhle konferenci. Já sama jsem k dispozici pro vaše dotazy. Osobně si myslím, že Česká republika má hodně dluhů vůči dětem, počínajíc s nedostatečnou participací v opatrovnických řízeních, dlouhavým soudním řízením, to vím nejlépe, myslím si, jako bývalá ministryně spravedlnosti, tady máme velký dluh, který jsme zatím nepodařilo se nám ho naplnit. Děti nám v průběhu toho řízení dorůstají v nevhodných podmínkách. Pokud je o ústavní zařízení, ústavní péči, je to komplexní problém, komplikovaný. Ta jednoduchá řešení všechny děti ven nejsou správná. Já jsem si to bohužel zapomněla, ale vystřihla jsem si výstřižek, který byl teda také otřesný, podobný jako ten příběh, který jste slyšeli, kde vraceli chlapečka do dětského domova, protože jeho vlastní rodiče, tam to nebylo ani pěstouni, tam to bylo ještě horší, se k němu chovali způsobem, který samozřejmě už naplňoval skutkovou podstatu týrání. Takže těch případů je dost. Byla jsem svědkem několika případů v rámci Fondu ohrožených dětí. Přes v té oblasti pohybuju velmi dlouho, kdy bohužel došlo k fatálním chybám, které stály život dětí několika. Navrácení tam, kam nikdy neměly být navráceny. To je jedna mince, jedna stránka mince. Ta druhá je, že je tam řada dětí, které by tam vůbec být nemusely. Přesně jak říkala paní radní, tady chybí edukování, kvalifikování pěstouni a samozřejmě propagace tohoto systému smysluplného života a pomoci bližním, tak bych to formulovala, a že je mezi námi hodně takových, kteří by to chtěli, ale zatím nejsou dostatečně informováni. Prestiž není tak vysoká, jak by si zasloužila, to je také fakt. A tam si myslím, že byste mohli předvést na území hlavního města Prahy, co umíte, já vás ráda podpořím. Jinak si myslím, že ten systém náš má jednu základní vadu, že je roztříštěný, to můžu srovnat na úrovni Evropy, že většinou existuje v zemích, kde to myslí vážně s ochranou práv dětí, jeden nebo dva orgány. My máme ministerstvo školství, ministerstvo práce a sociálních věcí,
ministerstvo zdravotnictví, ministerstvo spravedlnosti a ministerstvo vnitra. I ministerstvo vnitra tam hraje svoji roli ve všech těch tahanicích kolem dětí, kam patří, když je jeden partner, i ministerstvo zahraničních věcí, ale mimo republiku. Máme ten systém nepřehledný i pro právníky. Opravdu já někdy stojím, když mám radit, před otázkou, které ministerstvo je vlastně příslušné. Takže to je úplně špatně. V tomhle musíme zjednat nápravu, jedno až dvě ministerstva odpovědná. Já nejsem proto a nemyslím si, že by zachránila instituce nějaká problematiku, která pokulhává nebo není dostatečná. Čili, abyste mě správně rozuměli, když říkám, že je třeba zřídit dětského ombudsmana, tak tím nemyslím instituce, tím myslím, teda myslím tím samozřejmě toho dětského ombudsmana, ale myslím tím hlavně to, co dostatečně není pokryto v rámci současného působení veřejného ochránce práv, a tím jsem si celkem jistá, že ta dělba tam přinejmenším není optimální, lepší bylo zřídit novou instituci. Myslím si, že o tom to také dneska není. Jenom tím chci říci, že ten roztříštěný systém by tady měl být alespoň personifikován někým, kdo bude vyřizovat ty stížnosti. A poté, co jsem se vrátila z konference Rady Evropy minulý týden ve Štrasburku k 30. výročí ratifikace úmluvy o právech dítěte, jsem si znovu ujasnila, jak bohužel na tom nejsme zatím, pokud jde o děti, jejichž práva jsou ohrožena, dobře nebo nejlépe. Samozřejmě, že existují země, kde jsou na tom ještě hůř. Ty tady nebudu jmenovat, ale já bych patřila ráda, byla bych ráda občankou země, která může být příkladem, zatím příkladem v tomto ohledu, být až na výjimky, a ty jsou, díky bohu za to, nejsme. Takže já spíš jsem k dispozici pro dotazy a ještě jednou děkuji magistrátu a paní radní osobně, že uspořádala 19. listopadu ve Světový den prevence týrání a zneužívání dětí takovouhle krásnou konferenci. Jenom bych chtěla říct, že já jsem jenom dala záštitu, že ten dík za to organizování té konference sedí vedle mě, ale... Děkuji vám moc. Romane, tak já bych jenom, ale můžu teda už, že bychom to, ať si můžou vlastně dojít taky všichni na oběd, protože za chvilku zase začínáme. Já jsem nesmírně šťastná, že jsme se tady setkali. Co mě je trošku líto, a je mi to líto už vlastně dlouhodobě, a myslím si, že tohle je věc, která nás ještě čeká. Je to velký úkol svolat prostě ke stolu ministerstva, kterých se to dotýká, a svolat ministry, kteří o tom mohou hovořit, protože já si prostě myslím, že samozřejmě spousta věcí, které můžeme změnit my v tom terénu, tím, že budeme opravdu sledovat zájem dětí a budeme jim naslouchat, můžeme spoustu věcí změnit my, ale pak je hodně věcí, které změnit nedokážeme a potřebujeme k tomu podporu vlády. A to já úplně necítím. Je mně to líto, ale je to o tom vlastně, že nám trošku chybí ta vůle si sednout, sjednotit si nějakým způsobem, nebo říci si, jak jsme na tom teď, co nám jde, co nám nejde a co pro to, kdo může udělat. A tohle bych si tak dala tady za takový nějaký cíl úplně v nějakém časovém horizontu, a nevím, teď úplně nechci říkat nějaký měsíc, rok, pokusit se uspořádat tohleto setkání a opravdu věcně se bavit o věcech, které tady i dneska zaznívají a my je slyšíme vlastně v podstatě každodenně v tom terénu, co musíme udělat hned. Další věc, která mě trošku trápí, ale s tím už jsme se nějakým způsobem popasovali nebo se s tím vlastně setkáváme každý den a jsme na to zvyklí, ale mě stále ty příběhy a ty osudy těch dětí vyvádí z rovnováhy a je to pro mě velmi těžké to poslouchat, že i v 21. století se tady dějou věci, které se tu dějou. Hrozně mi to vadí, trápí mě to a máme v týmu děti, které tímhletím celým prošly. Do dětských domovů jezdíme, s těmi dětmi se bavíme a
Já prostě nechci, aby se to dělo. Myslím si, že jsme dostatečně vyspělá společnost na to, abychom se o naše odložené děti dokázali postarat. To je druhá věc. A mým úkolem, a nebo ještě když tady vidím, ještě tamhle vidím bývalého pana ředitele z dětského domovu Holice, Ondřeje Výborného, tak mám velkou radost, a dneska tady mluvil i pan ředitel z dětského domova Tuchlov, pan Blažek, že dětské domovy dneska, máme jich už hodně, zaplať pámbu, se opravdu snaží, opravdu se snaží poskytnout těm dětem maximum, co potřebují, a jsem za to strašně vděčná a tyhle ty dětské domovy by měly být nějakým vzorovým fakt příkladem toho, jak to máme dělat v rámci nějakých stávajících možností. Takže ještě moc děkuji, Ondřej, a děkuji panu řediteli, že to tady prostě takhle prezentujete. No a teďka teda bych si dovolila představit jenom takový, v rychlosti takový náš dokument. Promiň, Simona, já ti to pak zase vrátím. My jsme se prostě rozhodli, že jsou věci, které musíme změnit hned. A my jsme je tady sepsali. Je to dokument Hromadné dovolání. Je to hromadné dovolání síly našeho hlasu a nemyslím tím mého nebo Simonova nebo Romana, myslím tím hlasu nás všech, co jsme tady a hlavně hlasu těch dětí, o kterých se tady dneska povídáme a které tady s náma jsou. A tenhle ten dokument dovolání definuje vlastně základní oblasti, kde musíme okamžitě začít jednat a zároveň navrhujeme, jak to můžeme začít dělat. Že to není jenom tak, že my něco kritizujeme, říkáme, tohle se nedaří, ale navrhujeme i nějaké kroky, o kterých si myslíme, že by vedly k nějakému rychlému zlepšení celé té situace. A tenhle ten dokument my tady vlastně necháváme podepisovat účastníkům konference. Budeme dokument posílat, kde to jenom půjde, budeme sbírat vlastně podpisy a s tímto dokumentem potom budeme chodit za nejen našimi zákonodárci, ale hlavně za nimi a budeme říkat, podívejte, tady to je prostě síla našeho hlasu a pojďme to změnit společně. Takže to jenom tady k tomu dokumentu, který jste také dostali a dostávají ho tady naši aktéři. Měli jsme takovou chuť a nutkání to dát prostě na papír a opravdu nebýt v tom jen sami, takový ten pocit, že jsme nějaký nadační fond Krok domů a nějaká nezisková organizace mimo domov, který se tady něco jakoby vymysleli a teď to tady nějakým způsobem ale šíří, ale my opravdu chceme zasíťovat aktéry, spojit je a vyvolat ten dialog, protože si myslím, že už včera bylo pozdě. Teď bych předala slovo Simonovi Slaninovi. Romane, máš k Simonovi úvod, nebo můžu předat rovnou mikrofon? Já děkuji, paní předsedkyně. Já budu strašně rychlej a lehce i strohej. Já navážu na to, co jsi říkala, nebo co jste říkala. Za radu vlády bych si dovolil rozlišovat ty děti, ty hlavní aktéry celého problému, řekněme, na odložené, jak jsi říkala, a na ty odebrané. My za radu vlády a s některými kolegy jsme to konzultovali a musím říct, že jsem moc rád, že je tady paní zmocněnkyně pro lidský práva, která naší radě předsedá. Místo předseda, děkuji. Předsedá pan premiér. Rozumím, děkuji. My si totiž myslíme, že ta množina těch dětí, romských dětí ve všech jakoby sociálních zařízení, ať už to jsou dětské domovy nebo diagnostické ústavy, je velmi nadreprezentována. Vy sama jste to několikrát v několika rozhovorech řekla. Kladli jsme si základní otázku, čím to je. Myslíme si, že romskou kulturou nebo naturelem romských rodičů to rozhodně není a vylučovací metodou dojde k tomu, že je to tím, jak je systém nastavený. Nechal bych tuto otázku prozatím otevřenou, protože my komunikujeme právě jak s paní zmocněnkyní, tak případně tady s paní předsedkyní, čímž rovnou teďko navazuju na tento dokument, kde už jsou nějaké prvky návrhu na zlepšení, jak si popsány. A my jako Rada vlády jsme byli i přizváni k tělesu, kterýmu se říká Komise pro sociální začleňování, kde jsme hosty a můžeme právě navrhovat některé strategické body do nových koncepcí a strategií, které vznikají.
Konkrétně je to koncepce nebo strategie sociálního začleňování pro období 21 až 30, která je důležitým páteřním dokumentem nejen pro Evropskou unii, aby na jejíž základě vyhlásil operační programy a, nebo cíle, respektive potom operační programy pro Českou republiku právě sociální problematice, ale zjistili jsme, že vlastně této problematice, docela nadužívané slovo, ale je to tak, že této problematice se zatím nikdo moc nevěnuje. Všichni sanujeme to, co nastane, to znamená, máme tady nějakou množinu dětí, které jsou odložené nebo odebrané, ale nikdo se nevěnoval tomu, řekněme, té preanalýze, proč jsou odebírány. A to si klademe teď jako v dalším období my v radě za cíl. Za mě takhle všechno, děkuji. Tak já poděkuji všem za příspěvky a pokud je ze strany přítomných novinářů nějaký dotaz, tak využijte příležitosti, ať už k programu konference nebo k uvedenému dovolání, případně dalších informací. Děkuji. Šrajbrová, Hospodářské noviny. Já se chci napřed zeptat k tomu hromadnému dovolání, když, jestli k němu můžete říct něco trochu konkrétnějšího, například když v něm píšete, že je potřeba provést legislativní změny, které povedou ke zlepšení situace, tak co konkrétně máte na mysli? A pak asi druhá otázka je nejspíš na paní zmocněnkyni. Celý den se tu vlastně bavíme o tom, že děti často nevědí, co se děje, co se bude dít, nikdo se jich neptá na názor, je to vlastně v rozporu s úmluvou o právech dítěte, tak co se dá udělat pro to, aby se tato situace zlepšila? Děkuji. My vlastně podporujeme určitě legislativní změny a třeba se můžeme bavit teďka o zákoně 109 o ústavní výchově. Jak jsme dneska slyšeli, ten zákon je prostě z roku 52, pak se to tady nějak kopírovalo, nějak se to tady modelovalo, formovalo. A v podstatě dneska tady podle toho nějakým způsobem jakoby fungujeme. To si třeba myslíme, že je zrovna zákon, na který bychom se měli velmi brzy podívat, nebo by určitě stálo za to se nějakým způsobem nad tím sejít a říci si, co by se třeba v té 109 dalo upravit nebo změnit, tak aby opravdu třeba naše vize je přesně to, co se děje teďka v Holicích nebo v Tuchlově, což by třeba ta 109 klidně mohla kopírovat, v podstatě vytvořit, a teď nevím, Ondřej, jestli to řeknu správně, ale komunitní centra, kde opravdu ten dětský domov poskytuje sociální služby, je v kontaktu s biologickou rodinou, není to vlastně jenom výchovný ústav a přesně to slovo, to spojení výchovný ústav, mě z toho běhá mráz po zádech, ale je to opravdu nějaké takovéhle zařízení. Tak například třeba ta 109, ta nás třeba teďka trápí, jeden ze zákonů, jestli takhle stačí. Děkuju za tu otázku, tak ona je to jedna z priorit také Rady vlády pro lidská práva a edukace. Tady to chce nejenom poučit děti, ale poučit i jejich rodiče, školy, lékaře, psychology, psychiatry, zejména potom justiční pracovníky, a tím mám na mysli v tom širším smyslu slova soudce, probační a mediační službu, pokud už jde o třeba dětského delikventa a tak dále, o tom, že děti mají svoje právo i mluvit do svých věcí. Jak to uděláme, teda jestli se myslela technicky, takže přesně víme, co bychom měli udělat, a já jsem si přivezla, tady to tady mám v ruce, protože mi to hrozně líbí, Your Rights in the Age Assessment Procedures, je to teda pro migrující děti, čili to není pro naše děti, naštěstí, nicméně jsou to brožurky, které na Radě Evropy běžně dostanete pro specifické kategorie dětí, kde se jasně těm dětem, to je pro děti, dává přehled jejich práv v určité té situaci. Tady zrovna naštěstí to není náš problém, aspoň ne zatím, migrující děti. Ale to též si myslím, že by mělo být součástí výuky ve školách, kde by děti měly být, už by se měli bychom se oprostit od těch špatných reminiscencí na výuku občanské nauky, ale měly by se více učit, že svá práva, která mají podle naší ústavy, ale i podle, a tím pádem, ale tím samozřejmě jsme ratifikovali, je to součást našeho ústavního pořádku podle úmluvy o právech dítěte, můžou v praxi realizovat. Že ta práva, když budou umět
a odvolají se na ně, tak jim těžko je bude někdo upírat a když jim je někdo upře, tak se budou umět ozvat a podat stížnost, bez ohledu na to, že jim třeba 12, 14, 15. O tom ale musí vědět. O tom musí vědět učitelé, o tom musí vědět děti. Takže v téhle oblasti si myslím, že bohužel máte pravdu, že se musí začít u těch taken decision na úrovni odpovědných ministrů za jednotlivé rezorty a tady jich máme 5. Minimálně teda 4. Ministerstvo školství, Ministerstvo práce a sociálních věcí, Ministerstvo spravedlnosti a Ministerstvo zdravotnictví. Pro tu oblast, to vnitro je tam opravdu, ale také tam participuje. Čili tyhle ty 4 lidi tady musí sedět, respektive jejich náměstci pověření. Ono to někdy stačí. Oni jsou zase ty náměstci příslušní více v problematice. Ten ministr o tom musí vědět. A musí tady být ještě někdo, kdo si trošku tak jako třeba zmocněnkyně vlády, to je poradní orgán, která řekne, milí ministři, tady pozor, tady nenaplňujete práva dítěte, tak, jak jsme je ratifikovali, jak tvoří součást ústavního pořádku. Takže tak, jestli to takhle stačí. Já ještě si dovolím malé doplnění. Paní zmocenkyně to řekla moc hezky, nicméně to se týká dětí, které už ten svůj názor vyslovit mohou. Já bych rád akcentoval tu situaci, kdy odebíráme z rodin kojence téměř nebo novorozence, což je velmi špatný, takový děťátko ještě neumí vyslovit svůj názor, natož právní názor, natož poučený. A tady bych řekl, nebo akcentoval to, co paní zmocenkyně říkala, a sice, že je nutné vyškolit ty decision makery, ty, co o tom rozhodují, ale o pár level níže, ne tedy jenom ty politický stakeholdery, ale především soudce, sociální pracovníky a tak dále, aby si osvojili metodiku, která dává do proporcionality to, jestli dítě vyrůstá v dostatku, protože tam si myslíme my za radu vlády pro romské záležitosti, že většina dětí romského původu byla odebrána právě kvůli tomu, že se sociální pracovník domníval, že dítě vyrůstá v nedostatku, do proporcionality s citovým nedostatkem, s tou, řekněme, citovou deprivací, kdy odebráním vzniká porucha attachmentu. Velmi častě je tady tento termín z psychologie jaksi skloňován a je to dobře, protože to je alfa omega toho celého, jako jak vybudovat nejenom dobrý systém, ale hlavně jakoby šťastný lidi, potažmo nevychovávat citový deprivanty. Přesně tak. Kateřina Krausová Četka, zeptala bych se, vy jste zmiňovala 2 zařízení. Mám tomu rozumět tak, že jde hlavně o modernizaci dětských domovů a ne o jejich postupnou likvidaci a náhradu rodinnou péčí. A pak bych se zeptala ještě na situaci v Praze. Jestli můžete upřesnit, kolik je třeba teď přechodných pěstounů a co případně brání tomu, aby se zrušilo zařízení s 9 dětmi a děti se dostaly do rodin. Protože zatím kojenecké ústavy nebo kojenecký ústav zrušil Zlínský kraj, pracují na tom další kraje, co brání Praze ve zrušení zařízení s 9 dětmi. Dobře, tak já ta čísla teda musím říct, co se týče počtu pěstounů nemám v hlavě, ale není problém to zjistit. Potom pokud bychom mluvili tady o té pražské situaci, která je opravdu specifická, Praha má 1 200 000 nebo 300 000 obyvatel a máme jednu malou Charlotu, když to tak řeknu, s 9 dětmi, jak tady padlo, kde tady hledáme šéfa nebo šéfku, který připraví ve spolupráci tady s námi i s pracovníky a s dalšími organizacemi, které jsou zapojeny do práce s ohroženými dětmi, koncepci toho zařízení, které bude moderní, které bude poskytovat moderní služby, které pomohou dětem vyrůstat v rodinách, jak jen to je nejvíc možné. A podpoří ty rodiny tak, aby to šlo. Nechceme vůbec nic zavírat. To je věc, kterou chci zdůraznit, protože ty služby jsou skutečně zapotřebí, chybí služby pro rodiny, to je jednoznačné. A my nejsme žádní bořiči, my chceme ty věci tvořit tak, aby fungovaly, aby odstranili pokud možno příčiny těch problémů a neřešili následky, což následky řeší právě ty dětské domovy nebo kojenecké ústavy. A chtěla bych zdůraznit, že skutečně postavení Prahy nebo možnosti Prahy jsou
velmi omezené, když nás tady porovnáváte třeba s tím Zlínským krajem, protože prostě krč je ministerská. My jsme se už bavili s panem náměstkem Primulou, s panem ministrem o možnosti, aby Praha mohla převzít ten krčský kojenecký ústav a začít vlastně dělat vlastní politiku. Aktuálně, nevím, možná se něco ve vládě změnilo, ale myslím, že teď to prostě není na pořadu dne, což mě strašně mrzí samozřejmě. Možná k tomu pak paní kolegyně může něco říct, ale myslím, že jsem něco nezapomněla. Čili brání nám, jako nám brání vlastně to, že máme jednu malou Šarlotu a s tou máme plán vybudovat z ní moderní centrum pro rodiny, pro podporu rodin. Já to řeknu ještě otevřeněji. Tady je problém, že tyhle děti vám nepřinesou taky moc politické body, protože naštěstí v této společnosti je většina rodin, já to řeknu zase tím slangem normálních, v tom smyslu, že takže tam se samozřejmě vyplatí si stoupnout před kamery a zvyšovat přídavky a říkat, jak zvýšíme porodnost a všechno. Tyhle děti se sami nepřihlásí, jejich rodiče k volbám tak často taky nechodí a obávám se, že proto i zůstávají na okraji pozornosti politiku, ale proto tady sedíme teď my. Já ještě jsem chtěla doplnit to, co tady řekla paní radní, o jednu smutnou statistiku. Podívejte se, kolik máme třeba azylových zařízení v České republice. Kolik jich připadá na, třeba v některém kraji, pokud vím, vůbec nejsou. Já ty statistiky mám k dispozici, ale čísla nedržím v hlavě, takže vám je teď neřeknu. V porovnání s evropským standardem je to opravdu nedostatečné a nesplňuje to ty naše požadavky. Takže ono, když třeba něco kiksne, tak by bylo dobré, aby se to trauma, o kterém jste hovořili vy, i vy, pane Slanino, aby se neprodlužovalo ještě nějakým pobytem po pobíháním matky s dítěte nebo příbuzného po různých nevhodných prostředích, ale byly azylová záchytná centra. Ty také nemáme. Takže těch dluhů tady je poměrně dost, naštěstí jsou docela konkrétně, víme o nich, to už jsme se asi posunuli, víme o nich, statistiky nechybí, víme i jak na to, chybí prostě pozornost, ale já předpokládám, že teď média nám pomůžou. Tu pozornost byste měli poutat i na tuhle problematiku dětí, o které, já bych to řekla teď opatrněji, není tak velký zájem. Ani v té politice, teda bohužel. Protože se nemůžou ozvat a jejich rodiče, pěstouni a tak dále nejsou tak příliš atraktivní voliči. Takže my jsme od toho, abychom na to upozornili. Myslím navzdory politické orientaci, protože nám jde o děti. Já bych to ještě možná doplnila o jednu takovou specifickou věc, a to jsou děti s postižením. Já jsem říkala, že jich máme 46 v těch ústavech, v pobytových sociálních službách a tady bych chtěla říct, že vlastně děti s postižením nejsou to, co by, to je trošku jiná skupina. O ty je jako zájem vlastně, nebo to není něco, co by bylo přehlíženo, ale bohužel je přehlíženo jejich právo na to vyrůstat v rodinách tak, jako tak jako se o tom mluví, o těch dětech, které to viditelné postižení nemají. Takže ty jsou vlastně handicapovány dvojnásobně. A ještě navíc mnoho z nich nekomunikuje normálním verbálním způsobem. A podobně jako se nepočítá s tím, že se ozve kojenec, tak se nepočítá s tím, že se ozve 12, 15-letý, 17-letý člověk, který má prostě problémy v běžné komunikaci a je potřeba na to umět nějakou alternativní nebo augmentativní komunikaci, nějaké metody. Já bych tohle všechno podtrhla a já bych se ještě vrátila k tomu vašemu dotazu, který my dostáváme velmi často a já jenom chci říct, a to je hrozně důležitý, my nejsme ani pro rušení děcáků, ani pro modernizaci děcáků. My nejsme nějaký ultras, který tady jsou v nějakém táboře a když někdo řekne, že dětský domovy jsou fajn, tak my hned proti něm jako vystartujeme. My jsme tady od toho, aby jsme si sedli a dneska to tady několikrát zaznělo. A řekli jsme si, jaký je stav. Máme 8200 dětí prostě po ústavech. Máme pro tyhle všechny děti teďka rodiny, který bychom zítra mohli naložit do auta a odvést je do těch rodin. Máme ty rodiny? Nemáme.
Makáme na tom všichni a já jsem máma dvou dětí a neumím si představit ani na vteřinu, že by vyrůstali bez nás. A pro mě je prostě alfa omega spokojeného dětství být s rodičema, být v milujícím zázemí a být v rodině, která mě má ráda, která mě naslouchá a která mě rozumí. Takže to je stanovisko vlastně naší organizace. Ale když se vrátím k té vaší otázce, máme tady dětské domovy, kdy absolutně nesouhlasím s tím, jak to tam funguje. A ty dětské domovy bych ze dne na den zavřela. Jednotlivý dětské domovy. Ale máme tady dětské domovy, které dělají v rámci tady toho systému, co můžou. A když tam přijedu a vidím tu práci s těma dětma, tak je to vlastně, dává mi to smysl. A další důležitá věc je, že máme spoustu dětí, které tam přijdou v dezolátním stavu. Je velký problém najít pro ně třeba náhradní rodinu. Je potřeba to dítě fakt nějakým způsobem zaléčit, postarat se o něj, aby vůbec, a dneska to tady zaznívalo, aby třeba bylo připraveno na další nějaký přestup. Ty děti dneska sami říkali prostě, že přestoupili takhle několikrát a v podstatě nikdo nezaléčil to jejich trauma. Takže já jenom bych to shrnula. Já určitě nejsem v žádném táboře. Nechceme být v žádném táboře a myslím si, že to není ta cesta z toho ven. Cesta z toho je ven je si sednout a říci, máme tady nějaký stav, máme tady prostě 8200 dětí a co uděláme pro to, aby jsme je co nejrychleji dostali do rodin. A když se vrátím třeba do dětského domova Holice k panu Ondřeji Výbornému, tak pro mě dětský domov Holice je prostě nějaké komunitní centrum, nějaký domov, kde ty děti mají třeba svým způsobem chvíli domov, ale tam je třeba úžasné to, že se opravdu snaží o ten kontakt s tou biologickou rodinou, že vlastně ty děti mají možnost s těmi rodiči být v kontaktu a mají možnost tam třeba pak se do té biologické rodiny vrátit. A proto jsem ten dětský domov zmiňovala, protože tam vidím tu cestu z té stávající situace. Jestli jsem vám odpověděla na otázku. Ale takový ty titulky, kterých tady bylo strašně moc, ty chtějí zrušit děcáky, ty nechtějí zrušit děcáky, my na tohle nehrajeme prostě. Je to vlastně zase vyvoláváme nějaký dohadování a zase jo, házení, kdo dělá to špatně, kdo dělá to dobře. To si myslím, že není ta cesta. Já děkuji a ještě jsem zachytil dotaz tady od kolegy. Dobrý den, Gerhard Hady, Slovenský rozhlas. Pani Valková, já se vás chcem opýtat, je starostlivost o ohrozené děti zo strany štátu dostatočná, respektive systematická? Já si myslím, že ta konference dala odpověď lepší, než bych dala já tady. A předpokládám, že vaši posluchači asi by se nespokojili jenom s tím, že bych řekla, není, ale je třeba dělat to, aby byla. To jste to, myslím, jasně slyšel. Navíc třeba na tom jednom malinkém problémečku, to říkám s nadsázkou, což jsou ty ohrožené děti v ústavech, ohrožené třeba nekvalitní péči, je vidět, že neexistuje černobílé řešení. Já bych tady si dovolila doplnit 8200 dětí, postarat se o ně, aby šli co nejdříve do rodin, ale do kvalitních rodin nebo ke kvalitním pěstounům, aby nám je tam ty pěstouni nevraceli ve stavu, pokud to přežijou, naštěstí jsou to výjimky, to je jednotlivé, abyste nenapsali desítky případů, ne, to je třeba jeden rok nic, druhý rok nic, třetí rok jeden. Jo, a to stačí, je to lidský život. Ale aby nám je nevraceli traumatizovanější, než tam přicházeli. Čili chce to opravdu to, o čem tady se hovořilo, ty kvalitní výchova a příprava pěstounů, a to nejde, to není řešení ze dne na den, ale to, co tady chybí, je, že to někdo musí si vzít a říct, tady tohle musíme změnit. A je to důležité, bez ohledu na to, jestli za to dostanu body takové či onáké, uznání spoluobčana, s kterým bydlím, nebo hlas voliče. Prostě měl by to být úkol v každé společnosti, která se má dobře. Já si pořád myslím, že my se relativně v porovnání s jinými evropskými zeměmi, obzvlášť těmi
které si zažili tu éru před rokem 89, dobře máme. Takže je nejvyšší čas na to, abychom se starali o ty, kteří se ještě dobře nemají a třeba se trápí a třeba jsou dokonce i emocionálně týráni. My jsme před rokem, přesně touhle dobou, v rámci konference v Ostravě představili takzvané memorandum o naslouchání. A to memorandum shrnuje 5 testamentů, 5 bodů, které právě, o kterých je tady řeč, v průběhu celé konference a i vlastně tady zazněly. Tak já jenom pro vaši vlastně jako informaci těch 5 nefunkčních nebo špatně fungujících systémových věcí zopakuji. Jednak teda nefunguje a není legislativně vůbec řešena psychoterapeutická péče a přítomnost psychologa v dětských domovech. V těch základních dětských domovech to opravdu chybí, v ostatních typech dětských ústavních zařízení typu dětský domov se školou až výchovné ústavy to mají. Takže určitě budeme usilovat o to, aby vlastně ten psycholog, respektive psychoterapeut v těch dětských domovech byl. Další věc je příprava na odchod. Opět je to individuálně řešené téma, jak každý ředitel k tomu přistupuje, takže zase by mělo být nějaká systémová informace k tomu, jak a kdy s tím začít. Pár měsíců před odchodem je určitě dost pozdě. A potom, když ty mladí dospělí odchází, tak se samozřejmě v návaznosti na to, co tu bylo řečeno, se svojí citovou deprivací, poruchou attachmentu vypořádávají tak, že špatně vlastně existují o samotě, doteď byli zvyklé na kolektivní výchovu. Takže další, třetí věc je doprovázení, doprovodné organizace, tak jak to mají vlastně pěstouni, tak by bylo super, takový projekt třeba existuje Patron, a ti vysílají do dětských domovů dospěláky, kteří si vlastně na bázi současné té hostitelské péče berou na takový vlastně blízký přátelský vztah vybrané mladé dospělé, s kterými se připravují třeba na ten odchod a po odchodu je doprovázejí dál. Takže to doprovázení po odchodu je třetí takový testament z našeho memoranda. Čtvrtá věc jsou samozřejmě téma sociálního bydlení, respektive téma bydlení a nechci říct sociální, pardon, si spíš nějaké startovací a chráněné bydlení, které vlastně zase dá na první etapu toho života nějakou podanou ruku. A to je čtvrtá věc. A pátá věc samozřejmě uplatnění na trhu práce. Opět jsou organizace, které se tomu věnují, ale zase se nedostane na každého toho mladého dospělého. Takže těchto 5 bodů my jsme představili v memorandu minulý rok. A protože jsme za ten rok nazbírali několik desítek až ke 200 podpisů, a na základě této skutečnosti jsme došli vlastně k názoru, že pořád za NGO sektor nemáme tu správnou sílu hlasu, o které tady vlastně už v tom dovolání navazujeme. A inspirovali jsme se vlastně v tom soudním procesu, kdy je to nějaký záchranný prostředek, opravný prostředek v tom právním řádu, kdy už nevíme kudy kam a zvolili jsme tuhle tu cestu, ale cesta formou partnerského dialogu k politickým stakeholderům a spolupráci nikoli v formě nějakých výzev a aktivistických počinů. Takže tolik ještě na vysvětlení toho dovolání, že to má návaznost a že tím sledujeme opravdu zájem dítěte.